České znění připravilo Amazing Discoveries. Podpořte další překlady na adcz.cz lomeno podpořte nás. Exodus Pesach Nebeský Otče, děkuji ti za tvou laskavost. Ty znáš naše potřeby. Prosím, řeš je. V Ježíšově jménu. Amen. Jaké varování egyptský král dostal tehdy, když byl poprvé vznesen požadavek k propuštění Izraelitů? Exodus 4, 22 až 23 říká, toto pravý hospodin, Izrael je můj prvorozený syn. Tato slova mám rád, tak to mluví i k vám. Izrael je můj prvorozený syn. Řekl jsem ti, propus mého syna, aby mi sloužil. Faraon se musel rozhodnout, ale nevyhověl. Ale odmítl si ho propustit. Hle, zabij tvého prvorozeného syna. Rozhodovat se musíme každý den. Každé toto rozhodnutí má následky. Egyptané Izraelity pohrdali, ale Bůh si je cenil, protože byli nositelé jeho zákona. Ne, že by byli nějak chytří, podle mě to byl možná nejvíce degradovaný národ. Bůh si nevybírá ty, kteří jsou nejlepší, ale ty, kteří jsou ochotní. Jejich speciální požehnání a privilegia je činila před ním mezi národy, jako je prvorozený syn mezi sourozenci. Rána, před kterou byl Egypt prvně varován, postihla ho jako poslední. Tuto poslední část série o vítí si užijete. Bůh je trpělivý a milostivý, pečuje starostlivě o bytosti stvořené k jeho obrazu. To jsem já a vy. Kdyby zkáza úrody a uhynutí stát přivedly Egypt k pokádní, Byly by bývaly životy dětí ušetřeny. Národ však tvrdošíně vzdoroval božskému příkazu. A proto na něj měla nyní dopadnout poslední rána. Jednou u každého přijde ke zúčtování. Bůh je milostivý, ale čas odplaty obvykle přijde. Dávejte si pozor, o co usilujete. Faraon přikázal Možíšovi, aby se před ním pod trestem smrti už neobjevoval. Spurnému panovníku však mělo být sděleno poslední poselství od Boha. A tak před něho předstoupil znovu. Moží ze strašnou zvěstí. Toto praví hospodin. Kolem půlnoci výjdu do prostřed Egypta. A všechno prvorozené v egyptské zemi zemře. Od prvorozeného syna Faraona, který sedí na svém trůnu, až do prvorozeného syna služky, která je za ručním mlínkem. Tak je všechno prvorozené z dobytka. Toto je hrozná rána. Faraon ale pořád ještě mohl činit pokání, stejně jako i my. A nastane veliký křik po celé egyptské zemi. Dokážete si představit, jak moc byste plakali za své prvorozené dítě, že jemu podobného ještě nebylo a již nebude. Ale proti nikomu ze synů Izraele ani pes nenaostří svůj jazyk. To je zvláštní výraz. Přečtu to ještě, ale proti nikomu ze synu Izraele ani pes nenaostří svůj jazyk proti člověku, ani zvířeti, abyste poznali, že hospodin učiní rozdíl mezi Egyptem a Izraelem. Mimochodem, pokud jako křesťan trochu trpíte, hospodin mezi vámi a vašimi nepřáteli učiní rozdíl. On ve vašem životě nakonec zvítězí. Ale všichni tito tvoji otroci sestoupí ke mně a budou se mi klanět se slovy Vídi ty i všech lid, který chodí ve tvých šlépějích. Potom výjdu. Na to vyšel od faraona s planoucím hněvem. Hospodin dal Izraeli skrze Mojžíše pokyny, jak se zachránit před přicházejícím soudem. Po roce se všichni Izraelité setkávali v Goshenu. Poblíž Avarisu. Každá rodina, buď sama nebo společně s jinou, měla zabít beránka nebo kůzle bez vady a s vazečkem Izopu pomaže jeho krví obě veřeje a nad dveřmi u domu aby anděl zkázy, který půjde o půlnoci, nevstoupil do jejich příbytku. Krev bude znamením. Když uvidím krev, půjdu dál. Maso měli jíst té noci pečené na ohni s nekvašenými chleby a hořkými bylinami. Jak řekl Mojžíš, bedra budete mít přepásaná sandály na nohou a hůl v ruce. Je z toho chvatně, je totiž pesach, minutí hospodinovo. Naslouchali Mojžíšovým instrukcím. 12. verš a té noci projdu egyptskou zemí a pobíjí v egyptské zemi všechno prvorozené od lidí až po dobytek. Vykonám soudy nad všemi bohy Egypta. Já, hospodin. Krev na domech, v níž budete, bude vaším znamením. Když uvidím tu krev, tento verš miluji, pominu vás. A nebude mezi vámi zhoubná pohroma, když budu být egyptskou zemi. Přátelé, přijde dalších sedm rán. Pokud chcete, aby Kristova krev, jeho život pokrýval ten váš, Bůh vás pomine a rány na vás nepadnou. Jak si měli toto velké vysobození připomínat? Nikdy bychom neměli zapomínat na to, jak nás Bůh v minulosti zachránil. Tento den se pro vás stane dnem památným a budete ho slavit jako hospodinu svátek po všechny své generace. Ho budete slavit jako věčné ustanovení. Až budou v budoucnu slavit tento den, budou opakovat svým dětem historii tohoto velkého vysvobození, jaký Možíš přikázal. Vyprávějte svým dětem, jak dobrý Bůh je. Vyprávějte jim o tom, jak vám v minulosti pomohl. 26 až 27. A až se vás vaši synové budou ptát, co pro vás tato služba znamená, odpovíte. Pesach je oběť beránka hospodinu, který pominul domy synů Izraele v Egyptě, když postihl Egyptany a naše domy uchránil. Tento příběh o vysobození a záchraně je moc krásný. Mimo to, prvorození lidé i zvířata měli patřit pánu, měli být vykoupeni s vědomím, že zatímco prvorození egyptané zahynuli, Izrael byl milostivě zachován a nebýt oběti smíření dopadl by stejně. Numery 3.13. Neboť mě patří všechno prvorozené. Jestliže jste prvorození, patříte pánu. Tehdy, když jsem v egyptské zemi pobyl všechno prvorozené, zasvětil jsem pro sebe všechno prvorozené v Izraeli, člověka i zvíře. Budu patřit mně, já jsem hospodin. Po ustanovení služby ve svatostánku si hospodin zvolil kmen Lévy, aby ve svatyni sloužil na místo prvorozených. Numery 8.16 Neboť jsou zcela darování mě z prostřed synů Izraele. Namísto všeho, co otvírá lůno, namísto všeho prvorozeného, ze synu Izraele vzal jsem si je pro sebe. Takže teď máme náhradu. Dílo prvorozených nahradil kmen Lévy. Pesak se měl stát připomínkou a zároveň i předobrazem. Poukazuje nejen na minulé vysobození z Egypta, jak vidíte na slajdu, ale také na budoucí větší vysobození Kristem, který je zapotřebí, aby byl jeho lid vysobozen z otroctví hříchu. Je krásné, jak se zaměřuje na dvě velká vysvobození. Na minulé i na to budoucí. Jak to vysvětluje Pavel? Beránek představuje beránka Božího, ve kterém je naše jediná naděje na spasení. Spolehat se na něj je velmi důležité. Kristus, náš velikonoční beránek, byl za nás obětován. Pavel se vrací zpět k oné půlnoční události, kdy Bůh vysvobodil svůj lid. Celá Bible je plná odkazu do minulosti. K velkému exodu. 1. 5 5.7. Nestačilo však zabít velikonočního beránka. Jeho krví musely být skropeny veřeje. Skutky. Tak i zásluhy krve Kristovi musí pocítit duše člověka. Musíme věřit, že zemřel nejenom pro svět, ale i pro nás samé, pro každého z nás. Udělejte z toho osobní záležitost. Musíme si osvojit cnost usmířující oběti. Udělali jste to? Je to velice důležité. Je to úžasná zkušenost. Izob použitý ke kropení krví byl symbolem očišťování. Jaké krásné ustanovení. Očišťování. Jeho důležitost lze vidět také v modlitbě žalmisty v žalmech 51.9. Očisti mě od hříchu izopem a budu čistý. Umí mě a budu nad sníh bělejší. Bůh dokáže přijmout nejtemnějšího hříšníka. A učinit jej bílým jako sníh. Pokud potřebujete trochu vybělit, jděte za ním. Beránek se musel připravovat celý, neměla mu být zlomena jediná kost. Je to předobraz k antitypu? Ano, skutečný beránek poukazoval dopředu na antitypického beránka Ježíše Krista. Jan 1936, to se stalo, aby se naplnilo písmo. Kost mu nebude zlomena. To je odkaz na první pominutí. Na příběh Genesis a Exodu. Nevolníci před svým osvobozením musí ukázat svou víru ve velké vysvobození, ho měli dosáhnout. Chci to zopakovat. Než nevolníci Izraelité získali svobodu, toužili po ní, museli ukázat, že ve velké vysvobození, kterého chtěli dosáhnout, věří. Krvavá značka musí být umístěna na jejich domy. A oni se se svými rodinami musí oddělit od egyptianů a schromáždit se ve vlastních příbězích. Občas se musíme oddělit od bezbožných. Je to před velkým vysvobozením zapotřebí. Když Mojžíš opakoval izraelským boží opatření k jejich vysvobození, lid skloní vše hlavy, poklonu učinili. Jaká krásná představa. Co se stane s námi, když budeme studovat, jak nás Bůh chce zachránit? I my se pokloníme a řekneme, děkuji Bože, děkuji. Sklonili hlavy a ctili Boha. Když studujete Bibli a objevujete Boží lásku a jeho vysvobozující moc, vaše uctívání se posune mnohem dál. Co se stalo s mnohými egyptiany, kteří začali uznávat Boha Hebrejů jako jediného Boha? Takových bylo mnoho. Prosili Izraelity, aby se mohli skrýt v jejich domech. Když měl anděl ničitel procházet zemí, zjistili, že Bůh nad tím vším má kontrolu a chtěli být s lidmi, kteří ho uznávají jako Boha který vše ovládá. Jak je v domech Izraelitů přijali? Byli radostně přivítáni. Zavázali se, protože budou sloužit Jákobovu bohu a výjdou se Egypta spolu s jeho lidem. Toto miluji. Oni se obraceli a Bůh byl velice šťastný. Urychleně a v tajnosti konali přípravy k odchodu. Rodiny se schromáždily, zabili velikonočního beránka, upekli jeho maso na ohni, připravili nekvašený chléb a hořké byliny. Otec kněz domácnosti potřel krví beránka veřeje dveří a vešel pak do příbytku ke své rodině. Představujete si ty rodiny ve svých domovech? V rychlosti a mlčky snědli velikonočního beránka. V bázni modlili se lidé a čekali s nepopsatelným strachem. Všichni prvorození. Ať to byli silní muži či malé děti. Co se stane? Otcové a matky tiskli své milované prvorozené v náručí. Při pomyšlení na strašnou ránu, která má této noci dopadnout. Vidíte to? Dovedete si představit sebe v takové situaci, jak držíte svého prvorozeného? Bože, prosím, zachraň mé dítě. Krev je na veřejích. A však anděl smrti nenavštívil jediný příbytek Izraele. Znamení krve, znamení ochrany spasitelovi bylo na jejich dveřích a záhuba tam nevkročila. Jejich bezpečí spočívalo v životě oddaném Bohu. Exodus 12:29 O půlnoci se stalo, že hospodin v egyptské zemi pobyl všechno prvorozené od prvorozeného syna Faraona, který seděl na svém trůnu, až po prvorozeného zajace, který seděl v žaláři, i všechno prvorozené z dobytka. Co v Egyptě přerušil noční klid? Tu farao té noci vstal a všichni jeho otroci a všichni egyptané. A v Egyptě nastal veliký křik, protože nebyl dům, ve kterém by nebyl někdo mrtvý. Každý dům plakal a naříkal. Nebylo domu, ve kterém by nebyl někdo mrtvý. Tomu se dalo předejít. Určitým pohromám předcházet nemůžeme. Hluboko klesla pícha všech domácností. Naříkání a bědování plačících naplnilo v Egyptě tuto temnou noc. Nyní však byla jeho rouhacká pícha pokořena v prach. Povolav Mojžíše a Árona v noci řekl, staňte, výjděte z lidu svého, vy i synové izraelští, a se. služte hospodinu, jak jste mluvili. Ovce také vaše i voli vaše vezměte, dosud po nich chtěl, aby je tam nechali. Jak jste žádali a jděte, a dejte mi také požehnání. Jaká arogance. Také králští rádcové a lid egyptský prosil Izraelity, aby co nejrychleji vyšli ze země. Nebo pravili, všichni teď zemřeme. Exodus 12, 31 32. Ještě v noci zavolal Mojžíše a Árona a řekl, staňte a odejděte z prostřed mého lidu, vy i synové Izraele. Jděte a slušte hospodinu, jak jste říkali. Vezměte také svůj brav a svůj skot, tak, jak jste řekli, a jděte. Požehnejte také mě. Egyptané naléhali na lid, aby je rychle poslali ze země protože si říkali, všichni zemřeme. Lid tedy vzal své těsto ještě nevykynuté, díže zavinuté v pláštích na ramenou. Představujete si ten připravený zástup? Synové Izraele také učinili podle Mojžíšova slova a vyžádali si od egyptanů stříbrné a zlaté předměty a oděvy a hospodin dal do přízeň v očích Egyptanů. Bůh dokáže proměnit srdce. Takže jim vyhověli. Co požadovali, tak vyplnili Egypt. Toto jsou některé ze zlatých předmětů, které jsem v Egyptě vyfotil. Chudý lid se přes noc stal lidem miliardářů. Jaký zážitek. Pro boží lid to nakonec vždy dopadne ohromně. Synové Izraele vyrazili z Ramesesu, to je Avaris, do Sukotu, telel Maškuty. V počtu kolem 600 tisíc pěších mužů, kromě žen a dětí. Zde stojím v Avarisu se svým bílým kloboukem. Je to starobilé hlavní město Hyksosu. Nakonec jsem přišel Ramses, toto město vybudoval a pojmenoval ho po sobě. To ale bylo dlouho po exodu. Na pravé fotce kráčím do Sukotu, Telen Maškuty. Tady ta dvě místa vidíte na mapě. Loreta v Avarisu sbírá kousky keramiky. Já se dotýkám věcí v Avarisu a prožívám zkušenost té noci. Pyramses, to jsou všechno okolní místa. Je zajímavé je zkoumat. O Avarisu si můžete přečíst knihu profesora Bítaka. Vyšlo s nimi také množství přímíšeného lidu. Kdo byli ti lidé? Brav a Scott, veliké množství dobytka. Odsud zvádí Tomila, starého Gošenu, Avarisu. O půlnoci započali svou velkou pouť. Zachrání hospodin svůj lid při druhém příchodu také o půlnoci? Egyptané ohromení mocí Boha Hebrejů hledali podíl na požehnání těch, kteří mu sloužili a zároveň utíkali před královou krutostí. Stejně jako Hyksosové a Semité, které měli faraoni v držení. Toto byl ten smíšený dav. A všichni spolu šli. Někteří z nich byli potomky Hebrejů, kteří se sezdali s Egypťany. Vždy byli prvními, kteří odchodu z Egypta litovali a toužili po jeho pochoutkách. Nevždy jsou motivy takové, jaké by měly být. Mimochodem, proč Bohu sloužíte vy? Své motivy bychom měli zkoumat. Čtyři až pět lůza, která byla mezi nimi, plála touhou. Takže i synové Izraele znovu plakali a říkali, kdo nás nakrmí masem? Vzpomínáme na ryby, které jsme jedli zadarmo v Egyptě, na okurky, melouny, pórek, cibuli a česnek. Ber 6. A teď jsme vyschlí. Nevidíme nic, než jen tu manu. Měli problém přijmout boží zdravotní poselství. Mimochodem, nemáte také podobné problémy jako smíšený dav? Potřebujeme Boha opravdu mimořádným způsobem. 39. verš z těsta, které vynesli z Egypta, napekli nekvašené podpopelné chleby, protože nevykynulo. Když byli vypuzení z Egypta, nemohli otálet a nepřipravili si ani potravu. Izraelité se na chvíli zastavili v Sukotu, Telel, Maškuta, kde vidíme i Loretu, aby provedli konečné přípravy na dlouhé putování pouští. Zde je Tel El Maškuta. Toto jsou velké semické ruiny v Tel El Maškuta v biblickém Sukotu. Pozůstatky velkého množství hliněných cihel v Tel El Maškuta, Biblickém sukotu. Navštívit tato místa je úžasný zážitek. Není napsáno, jak dlouho se tam zdrželi, ale stačilo to na to, aby si upekli chleba potřebný na nadcházející dny. Cítíte, jak ten chléb v sukotu voní? Doba, po kterou synové Izraelovi pobývali v Egyptě, byla 430 let. Když uplynulo 430 let, právě ten den vyšly všechny hospodinovi oddíly z egyptské země. Proroctví se naplnilo. Bůh přesně zná den svého druhého příchodu. Já ho neznám, ale až ten den přijde, půjdeme domů. Loreto, mé dítě, Kdy opustili Egypt? Znáš přesně datum? První královská 6.1. I stalo se, že 480 let po vítí synu Izraele z egyptské země v měsíci Zívu, což je druhý měsíc ve čtvrtém roce, kdy královal Šalmou nad Izraelem, začal stavět dům pro hospodina. Šalomónův čtvrtý rok byl podle mého výzkumu v roce 970 před Kristem. Přidáte 480 a co dostanete? 1450. A když přidáte 430 k 1450, dostanete se k 1880. Kolik let bylo Abramovi, když mu Bůh v roce 1880 v Háranu řekl, že po 430 letech vysvobodí jeho potomstvo? Když přidáte 75 let k 1880, dostanete se k Abramovu datu narození 1955, skoro 2000 let před narozením Krista. To byla noc hospodinova bdění, aby je vyvedl z egyptské země. A tato noc je hospodinova. Noc bdění pro všechny syny Izraele, po všechny generace. Víte, když oslavujeme Boží záchranu a laskavost, nikdy na naší duchovní křesťanské cestě nesklouzneme zpět. Zapisujte si, jak vás vedl a mějte to na paměti. Některé další předpisy ohledně Pesachu byly zavedeny v Sukotu. Byly nutné kvůli mnohým neizraelitům, kteří se k Hebrejům přidali. Tato pravidla byla především pro cizince. Tato opatření sloužila k tomu, aby se mohli účastnit slavnosti Pesachu a sdílet požehnání. Zajímavá fakta. 43. Hospodin řekl Mojžíšovi a Áronovi, toto jsou ustanovení ohodu Beránka. Nesmí ho jíst žádný cizinec. Tím byl myšlen člověk cizí rasy který si chtěl ponechat status cizince a zůstat neobřezán. Tato informace osvětluje boží tvrzení, jelikož byl pesach významným svátkem připomínajícím zrození Izraele jako národa, bylo by přirozeně nevhodné, aby se jej účastnil cizinec. Bůh je skutečně spravedlivý, ale každý otrok, muž koupený za peníze, když si ho obřezal, potom bude z něho jíst. Ne díky dědičnosti, ale skrze cnost božského povolání se Izrael stal hospodinovým lidem. To je důležitá věc k zapamatování. Izrael byl předurčen být požehnáním pro všechny národy. A neměl si přisvojovat výlučnost vůči cizincům. Kež nám Bůh pomůže, abychom se nechovali výlučně. Ale abychom byli zahrnující, jako je Bůh. Všechny národy země budou přivítány, aby se přidali k božímu lidu. Samozřejmě pod podmínkou, měli přivítat ty, kteří se k ním toužili přidat ve službě a oslavování Boha. Tito cizinci, kteří se politicky i ekonomicky začlenili, měli být skrze právo obřízky přijímání také nábožensky. A to bychom měli dělat i my, moderní Izrael. Jak vidíte, biblický záznam o obřízce je potvrzen i archeologicky. Takto se sjednotili s božím lidem a bylo jim dovoleno účastnit se rituálu Pesachu. 12.48. Kdyby chtěl hospodinu vhod beránka slavit přistěhovalec žijící u tebe, musí se dát obřezat všichni jeho lidé mužského pohlaví. Potom může přistoupit, aby jej slavil a bude brán jako domácí. Žádný neobřezanec ho však jíst nesmí. Příchozí ani najatý z něho jíst nebude. To říká hospodin. A proč ne? Dočasní obyvatele a služebníci pracující za mzdu neměli z obytí jíst, protože svůj vztah s Izraelem mohli kdykoliv ukončit. Bůh chce, abychom zvali lidi, kteří s tím chtějí být navěky. 46 a 47. Bude sněden v tomtež domě, nic z jeho masa nevyneseš ven z domu. Žádnou kost v něm nezlámete. Toto bude dělat celá pospolitost Izraele. Typ. Antityp. Přestože byl beránek boží, který snímá hříchy světa, ukřižován jako běžný zločinec, nebyla mu zlomena jediná kost, navzdory faktu, že to bývalo zvykem. Mimochodem, díváte se na jediný důkaz ukřižování. Tomuto člověku prorazili hřbetem patu a přibyli k trámu kříže. Archeologové toto museli odseknout, našli to v malé rakvi tohoto člověka. Toto se stalo i jeho dvěma společníkům. Stejně jako s ukřižovaným antitypem zacházeli jinak, než s dalšími ukřižovanými. I hod Beránka při Pesachu se měl připravovat jinak. Kosti Beránku se jindy v roce lámat mohly, aby se lidé dostali k morku. 48 a 49. Kdyby chtěl hospodinu v hod Beránka slavit přistěhovalec žijící u tebe musí se dát obřezat všichni jeho lidé mužského pohlaví. Potom může přistoupit, aby jej slavil a bude brán jako domácí. Žádný neobřezanec ho však jíst nesmí. Stejný zákon bude platit pro domorodce i pro cizince, který bude pobývat mezi vámi. Bůh je spravedlivý. 50 až 51 pak všichni synové Izraele učinili tak, jak Hospodin přikázal Možíšovi a Áronovi. Přesně tak učinili. A právě ten den Hospodin vyvedl syny Izraele po jejich oddílech z egyptské země. Byli organizovaní, Bůh chce, abychom byli organizovaní. Jaký pohled? To je umělecké znázornění přechodu přes Rudé moře. Vidíte tam to desatero? Kež Bůh připraví naši mysl, aby ještě o něco lépe pojala téma spasení. Při našem studiu zázraku exodu. Někdo napsal tato slova. To jeho láska ke mně ho přibyla na dřevo. Aby v agonii zemřel za všechen můj hřích, pro mou vlastní vinu přišel velký vykupitel, ochotný nést tu ostudu všech mých hříchů. Ke kopci Kalvárie jednoho dne Pán byl odveden, nikdo jiný nemohl zaplatit za všechen můj hřích. Na kříži byl popraven, odezdal svůj život v bolesti, pocítil hořkou skvrnu všech mých hříchů. Zdali kdy byla láska tak silná, zdali kdy byl zločin tak zlý, když Ježíš dlouho trpěl za všechny mé hříchy, on viděl mou nejvyšší potřebu. Skutečně se stal mým přítelem. Skrze něj jsem byl osobozen ze všeho mého hříchu. Ach, jakého mám spasitele. V něm se snoubí boží milost. Jeho láska nikdy nepoklesne. On miluje mne a miluje i vás. Nebeský Otče, Děkuji ti, že jsi Bohem vykupitelem. Děkuji za zázrak exodu. I my potřebujeme pocítit tvou moc. V záchraně před určitými emocemi, jako je nenávist, žárlivost a zahořklost. Vstup do našich srdcí a očisti nás. V Ježíšově jménu. Amen. České znění připravilo Amazing Discoveries. Podpořte další překlady na adcz.cz lomeno podpořte nás.